Oh, she wants her lista. Tak pogotič je ideální pro svatební oblečení. Děti, pojďte dál. Hop, sej, hop, sej. Tak, hop, sej, pozor na děti. A co je nejlepší na našich hračkách? Že se nebaví jenom ty, co to aktivně zkoušej. Ale zároveň tady fandí spousta lidí, kteří se taky baví.